prsten rybářův. Jenž je opatřen oficiální papežskou pečetí, musí být okamžitě po papežově smrti zničen. Papežův příbytek je pak po dobu 9 dnů smutku, známých jako sede vacante, období prázdného trůnu, zapečetěn. V několika posledních dnech se do Říma sjíždějí vysocí katoličtí činitelé ze všech koutů světa, zděšení nenadálou smrtí tohoto pokrokového a oblíbeného papeže. Bazilika svatého Petra, Vatikán. Věřící na náměstí svatého Petra se modlí, aby se mezi nimi našel nový vrcholný představitel, který by jejich církev rozštěpenou změnami a rozkolnictvím dokázal sjednotit. Zatímco je tělo pontifika odnášeno, můžeme vidět modlící se preferity, favority mezi těmi, kdo by ho mohli v úřadu náměstka Kristova následovat. Na konci období smutku za sebou kolegium kardinálů zamkne dveře Sixtinské kaple, aby zahájilo konkláve. Jednání během nějž budou volit nového pastýře pro miliardu katolíků světa, jejichž církev stojí na křižovatce, neboť její starobylé tradice jsou ohroženy moderním poznáním.